Nevím jak vy, ale já jsem dneska strašně unavený, takže půjdu spát, jo, a budu natáčet sebe, jak spím. Wow, počkat, to je moje postel? Já jsem nečekal, že budu spát tady, to se mi sakra vůbec nelíbí. No dobře, já nějak to přežiju. Ne, nepřežiju to, co to je sakra za hnusnou postel? Co sotva drží ty kráso na těch nožičkách, za chvilku to spadne, a proč je pode mnou krev? Hnusná postel, jak si lepší postel, fuj na tebe. A co to má jako znamenat vůbec tady ty pasti medvědí? Proč jsou i nahoře, místo světel? Musím si něco koupit. Tady si dáme na 15 minut dvakrát spánek, to se určitě hodí, že jo? Potřebujeme lepší sny a automatický spaní, to se taky hodí. Takže tím pádem nemusíme tady klikat na tohle sto. Krása. Když opustím postel. No nic, ale musíme ještě spát. Musíme sakra ještě spát tady ty hnusný postely, protože toho máme strašně málo. A potom si půjdeme instantně koupit lepší postel. Na tomhle vám opravdu spát nebudu. To je jak na intru někde. Na intru je to možná ještě lepší, tam aspoň nemáte krev a pasti na medvědy. Dobrý, já si myslím, že to stačí a půjdeme se sakra podívat. Potřebujeme nejdřív postel. Nejdřív rozhodně postel. Kolik stojí? 75, 300. To je matrace teďka jenom. OK, koupili jsme si prostě lepší matraci. A teďka ještě potřebujeme celkově jako ložnici vyupgradit, aby to vypadalo líp. A co teďka si jako koupím, by mě zajímalo. 135. O, ne. Podívejte se sakra, kde já teďka budu spát. To si ze mě děláte srandu. Já reálně spím mezi popelnicema. Cože? To má být jako lepší? To bych bral radši tu krev, tam byla aspoň místnost nějaká. Tam byly medvědí pasti, ale to je úplně jedno. Teď je to ještě horší, sakra, venku, mezi popelnicema. Sedím, že tady nevykoukl nějaký bezdomovec nebo něco. A teďka už to jde rychleji, hele, už si šetříme krásně. A za chvilku můžeme jít koupit novou postel. Já hlavně potřebuju, mám sice lepší matraci, ale podívejte se sakra, na čem to stojí. To je hrůza. Dobrý, ještě chvilku budeme spát. Nevím absolutně vůbec, co se mi zdá. Doufám, že je to něco pěkného. Třeba, že mi teďka dáváte follow na Instagram, že jo, že mi tam začnete sledovat, protože kolik mám vůbec followů na Instagramu teď? Já se musím podívat, protože nevím. 82 tisíc. No, vidíte, tak bychom třeba tam mohli dát 83 tisíc, protože do konce roku bych rád dal 100 tisíc, což nevím, jestli zvládneme. Tak jo, hele, opustím postel a teďka půjdeme koupit 100% lepší postel. Teď mám našetřeno už. Mi neříkejte, že to nepůjde. 1800. Konečně. Wow, konečně lepší postel. A teďka potřebujeme ještě nějakou místnost, nějakou dobrou ložnici. A bude to určitě skvělý. Protože tahle postel vypadala už dobře. 12 tisíc. Máme jenom 7 tisíc. OK. Teďka by to mělo vypadat úplně krásně. Úplně pokoj z budoucnosti. Počkat, něco mi tady nesedí. Postel. Pořád stejná. Do prčic, já ji nevyměnil. Tak, vzít. Dobrý, teďka už by mělo být všechno v pořádku. No jo. Tak se mi to líbí. Nelíbí se mi na tom jedna věc teda. Proč jsem sakra v polštáři a kouká mi z toho kšiltovka? Kde je můj obličej? To jsem si jako nechal našít polštář na hlavu. Nevadí, nebudem to asi řešit, spí se mi očividně pohodlně, takže to nemá cenu nějak prostě rozebírat. Necháme to tak. Teďka to jede hodně rychle, ale za chvilku rovnou můžeme jít upgradit. Teď se mi určitě zdá nějaký mega dobrý sen. Určitě tam sedím někde na pláži, že jo, popijím si pití a vedle na mě foukají nějaký holky, Američanky třeba. Počkat, proč mi mizí tělo? Co se děje s mým tělem? Ono nějak svítí divně. Co to je? Dobrý, já vypadám teďka sakra takhle. Nechápu proč, nechápu jak, ale jdeme koupit rozhodně lepší věci tady. My si tady můžeme koupit rakev, takže budu jak upír. Tady je zavřená a tady je otevřená, že jo? A my máme sakra jenom na zavřenou. Dobře, takže já se půjdu normálně pohřbít. Jo, a tohle tady je, to jsem zapomněl. Tady je takováhle ta hra, že si ji můžeme zahrát. A dá nám to nějaký bonusy. Teďka hraje on. Musíme jít pro jackpot, tady je jackpot, tak jo. Nahoře je koule, se to musím nějak oddálit, já ji nevidím. No to je fuk, podívám se, tak a klikneme třeba, počkat, já si musím naštelovat ten pohyb. Tak. Teď, co mi padne? Počkat, aha, až teďka můžu to dropnout, dobrý, tak to zvládnem nějak. Teď, prosím, jackpot, kam padáš? 10 minut? To je dobrý, ne?
Asi jo. A můžeme to vyzkoušet až za 6 hodin. To už tady nebudu. Jo, potřebujem sakra lepší ložnici. Tady máme dokonce tady na tuhle gaming. Vysvětlete mi jednu věc. Já budu mít gaming room a v ní budu spát v rakvi. To si ze mě děláte srandu. Já tu mám reálně rakev. Doma, pod televizí. Mám tady prostě počítač bez židle, takže u toho musím stát. Mám tady aspoň pytle na sezení. Kolik tady mám sakra televizí? 1, 2, 3. A co můžu dělat? Já jsem zapl počítač. Dobrý, jdem si lehnout do rakve. Tak jo, budem tady ležet krásně v rakvi. Našetříme si na lepší rakev. A dostal jsem nápad, jak tady takhle ležím v té rakvi. Tak bychom mohli zkusit, až budu mít lepší postel teda. Že jo, nemůžu si pozvat semka do rakve někoho. Až budu mít prostě lepší postel, nějakou větší, tak zkusíme nějakou holku pozvat ke mně do postele. Jako jen tak, že jo, aby si lehla vedle mě. Nevím, na co jste mysleli, prasáci. Tak, dobrý. Lepší postel. Hned. Co je tady za postel? Sakra. Já potřebuji tu bílou. Dobře, koupíme rakev. Aspoň otevřená, ještě ji musím teda equipnout. Budeme koupit lepší pokoj. I když abych si docela nechal ten gaming. Uvidíme, co tady bude. Máme milion a za milion koupíme... fotbalové hřiště. Proč ne? Jako mít rakev na fotbalovém hřišti a spát tam. Proč ne? OK. Tak tohle je šílený. Tohle zde by někdo viděl, by tady byl nějaký fans. Myslím, že potřebujeme asi 300 těch sleeping pointů na lepší postel. A potom můžeme někoho pozvat. Jsem zvědavý, jestli to někdo přijme a jestli přijde ke mně do postele. Dobrý, máme 350 pointů, myslím si, že je čas vylézt z naší rakve. Jdem koupit lepší postel. Podíváme se, co tam máme ještě za nějakou místnost. Třeba to můžeme ještě upgradeovat něco úplně bombového. Tak, 350, máme postel. Jsem spokojený teďka už máme dobrou postel. A co tady máme? 4 miliony. Forest room. No, to se mi klidně hodí, že jo? Takhle můžeme v lesíčku si ležet. Tady ty, nechceš jít ty? Hej. To je nějaký bonus. Zkusíme tady někoho pozvat. Kde se to dělá? Tady. Ne. Tady? Jo, tady. Tak jo, teďka si to můžeme povolit. Yes. Máme to povolený. Tady u ohně? Počkej, to je knížka. Takže já spím prostě na knížce. V lese, spát na knížce, to si radši budu číst tu knížku, ne, než na ní spát. No nic, hele, já tady jako budu čekat, jestli ke mně někdo přijde. Oh! To je týpek! Proč se mnou leží týpek? A ne holka? Hej! A má můj merch, tak dobrý. Aspoň něco, ale sakra, já tu chtěl holku, ale týpka, to úplně teďka změnilo situaci. To prčic. A už musím klikat, už mi doma je vypršely ty bonusy. Já jako nevím, ale tohle se vypadá fakt hodně divně. A ještě se tady trošku smrdí.